krásný den. Dnes je 3. října a projíždím vesnici Jemné. A na hotel, na hostinci u Vlachů mají květinovou výzdobu. A ta paní majitelka chodí ke mně nakupovat a nechává si vždycky osázet rohlíky. A tady to teda opravdu musím natočit, protože to je fantastický. Podívejte se ty obrovské nárůsty. Je to ipomea, říká se tomu taky batáta, a dělá to takový hlízky. Nechala si je letos vysázet u nás. Samozřejmě to v našem truhlíku. Je to miska na 5 litrů vody. A ten převis je až 2 metry tady u tohoto truhlíku. Používají hnojivo Universal Blue a dává odměrku, přímo jednu odměrku nasype do misky a zalije čistou vodou. No to je informace od paní majitelky, s kterou jsem teď mluvil. No to je přece nádhera. Byly tam vysázeny a je muškáty zonále, ale ty byly úplně udušeny tou ipomeou. Podívejte se, jak muškáty byly udušeny. A nejsou vůbec vidět. Tak teda, nádhera. A musím paní pochválit. Ale nejenom to. Je chválím za květinovou výzdobu. Ale tady je ještě muškát zonále taky. A vidíte, jak je utrápený i pomeo. Batátou. Ale u Vlachů dělají taky pečený kolena. Je to vyhlášený hostinec právě na tuto specialitu. Tak až pojedete přes Jemnou, tak se můžete tady zastavit. Ty kolena dělají v pátek, sobota, jenom jednou týdně. Až pojedete odpoledne, nebo po 16:00 přes Jemné a pojedete v pátek odpoledne, tak v tuto dobu už by měli mít pečená kolena. Tak někdy u Vlachů a v zahradnictví Lebiš. Naschledanou.